Dámy a pánové, vystoupení Kateřiny Beránkové začíná. Myslím si, že člověk se u toho hodně zadýchá. My, co se moc nehýbeme, tak bychom to rozhodně nedali. Já tady obdivuju Kateřinu. Tak jaké to je? Úžasný, já jsem strašně ráda, že si tu s dětskama můžu zablbnout. Zadýchání k tomu samozřejmě patří na mateřské dovolené, takže zvládáme úplně všechno. No, úplně ne, je to pěkný chaos, horší než, jak bych řekla, příprava reprezentanta je mnohem jednodušší než matka na mateřské. Dámy a pánové, ještě jednou velký potlesk. Kateřina Beránková, předsedkyně TES Stadion Brno, olympionička.